Máte rádi psy, psí sporty či sportovní kinologii? Pokud ano, tak jste si zvolili správný pořad, neboť v následujících 15 minutách vás seznámíme s nejúspěšnějšími kinology roku 2017. Osmý ročník ankety Kinolog roku 2017 byl slavnostně vyhlášen v rámci gala večera, který proběhl v sobotu 24. února v pražském klubu Meat Factory. Večerem provázel známý moderátor Jonáš Novotný spolu s Jakubem Štýbrem, šéfredaktorem časopisu Psí sporty, který přímo na pódiu přidával odborné hodnocení. Porota vybírala vítěze ze 73 nominovaných kinologů, 55 dospělých a 18 juniorů. Během bezmála tříhodinového ceremoniálu byla rozdána ocenění v celkem 22 kategoriích, 11 seniorských, 6 juniorských a 5 speciálních. Z jednotlivých vítězů se přímo během večera volil i absolutní vítěz, kinolog roku a junior roku 2017. Pojďme však pěkně po pořádku. V kategorii Dog Dancing zvítězila Vanda Gregorová z Brandy. Ta se v loňském roce stala již po desáté v řadě mistrem České republiky v kategorii Heel Work to Music. Sezóna 2017 byla pro nás z Brandy úspěšná. Na mistrovství světa jsme se umístili v kategorii Heel Work to Music na třetím místě. A vyhráli jsme také mistrovství České republiky v této divizi. To se nám podařilo už po desáté v řadě, takže Brandy nyní odchází do zaslouženého aktivního důchodu a mé plány na příští rok jsou trénink se štěňátkem. Vyhlašování se však nemohla zúčastnit osobně, neboť ve stejnou dobu absolvovala seminář na Kostarice. Veškeré dění však díky živému vysílání sledovala takzvaně online a tak si své minuty slávy mohla užít alespoň na dálku. Dog Dancing vznikl koncem 80. let ze cvičení klasické poslušnosti, ke které byly postupně přidávány různé další prvky a triky. Psovod a pes na hudbu předvádějí předem připravenou sestavu různých cviků. V juniorské kategorii Dog Dancingu zvítězila v anketě Eliška Beránková se Speedym, kterou jsme si pozvali k reportážnímu mikrofonu. Loni jsme byli jenom na jedných závodech, protože můj pes je velice mladý, teprve bude mít 2 roky, tak jsem jakoby vůbec nečekala, že bych se vlastně mohla i nominovat na tuto anketu. No. V disciplíně Dog Frisbee zvítězila Michala Andrová s Kimkou, která vybojovala bronz na mistrovství světa v distanční disciplíně Super Protoss and Fetch. Je to vaše jediná disciplína, kterou jste v rámci psích sportů vyzkoušela? Závodně ano. Ale jinak se věnujeme i dalším trikům a jiné přípravě, kromě frisbíčka, protože je potřeba, aby ten pes byl fyzicky dobře připravený. Tak běháme, plave, ukola, tak všechno. V Dog Frisbee se zjednodušeně řečeno jedná o házení disku psovi. Pes by měl hozený disk chytit ještě ve vzduchu a přinést ho zpět psovodovi. Psi tyto aktivity pochopitelně velmi baví, protože při tréninku se využívá základních a přirozených psích instinktů, jako je sledování pohybu kořisti a její lovení. I v tomto případě byl vyhlášen i nejlepší junior roku 2017. Tím se stala Martina Bolehovská a Bejlinka. Závodíme jak ve freestylu, tak i v super mini distance. Na BPD jsme byli čtvrtí. Ve Dvoře Králové jsme byli na 2 závodech a umístili jsme se na 2. a 3. místě. Dnešní ocenění pro mě znamená hodně a je to úplně super. Je velkou motivací do dalšího zlepšování se? Ano, je moc velkou a doufám, že Bejlinka se mnou bude dlouho závodit. Ve flyballu zvítězil tým The Rebels Hardcore. Flyball je vyloženě týmový sport. Je skvělou zábavou pro rychlá a velmi aktivní plemena, nicméně na rase za stolik nezáleží. Flyball je na druhou stranu nenáročný na fyzickou zdatnost psovoda, proto se mu může věnovat opravdu každý. Úloha psovoda totiž spočívá v tom, že svého psa na startu vypustí a pak už ho jen pozbuzuje, aby doběhl s tenisovým míčkem co nejdřív zpět. V loňské sezóně jsme se zúčastnili 6 turnajů, kde mezi nejvýznamnější patřilo mistrovství České republiky, který jsme zároveň i pořádali. Skončili jsme tam na krásném 2. místě, kterým jsme se stali prvním vícemistrem České republiky. Dále jsme se zúčastnili mistrovství Evropy, které bylo v roce 2017 v krásné Belgii.
Ostatní turnaje byly v České republice, kdy jsme se vždycky umístili do třetího místa. Flyball je hlavně týmový sport a naše družstvo je dobré hlavně proto, že celý tým do Rebel držíme pohromadě. Není to jenom o našem jednom týmu, ale o všech Rebelech a já jim chci moc poděkovat. A naše hlavní heslo je to, že nemusíme být nejrychlejší, stačí, že jsme nejkrásnější. První místo v Mondioringu patřilo Zdeňkovi Dadákovi z Berlín, mistrovi České republiky belgických ovčáků. Vyhlášení ankety Kinolog roku se ovšem nezúčastnil a tak jen dodáme, že Mondioring zahrnuje tři disciplíny – poslušnost, skoky a obranu. V kategorii mašink spřežení porota ocenila Jiřího Vondráka. V tomto sportu více psů v postroji běží v tahu před psovodem, který jede na saních nebo speciálním vozíku. Sezona závodní se pro nás nese v duchu úplně nového závodu. Vrchol sezony se nám posunul až do března. A to závodem na 500 km na severu Norska. Ten závod se jmenuje Finnmark Lopet. Bude to pro nás nová věc. Samozřejmě rádi bychom obhájili loňský vítězství na našem domácím závodě na ledové jízdě v Krkonoších. K tomu taky gratulujeme. V individuálních mašerských disciplínách cenu dostala Martina Štěpánková, která vybojovala titul mistryně světa v ženském kanikrosu. Kanikros je běh v terénu se zapřaženým psem. Patří sem ale i bikeoring, skútr a hlavně královská zimní disciplína skioring. Všechny tyto disciplíny jsou fyzicky náročné jak pro psy, tak psovody. To však nebrání tomu, aby se jim věnovali i junioři. Nejlepší z nich se stala Matilda Ješková a Kajza. Protože Matilda je mistryně Evropy v kanikrosu dětí od 11 do 14 let a na mistrovství světa kanikros juniorů získala druhé místo. Uplynulá sezona byla pro mě s Kajzou snová. Obhájili jsme po druhé vítězství na mistrovství Evropy v Itálii. A mohli jsme se poprvé zúčastnit mistrovství světa za juniory v Polsku. Tam jsme závodili se severskou kanikrosovou šlechtou a vyběhli světové stříbro. Doufám, že to takhle půjde dál, protože nás to s Kajzou baví. Titul Kinolog roku 2017 v disciplíně Obedience patřil Daně Valešové s Andromedou. Její medy ve svých 10 letech získala již 5. titul mistryně České republiky v této disciplíně. Obedience znamená v překladu poslušnost. V tomto psím sportu však nejde o pouhé mechanické provádění povelů. Jedná se o nejvyšší školu poslušnosti, kde souhra psovoda se psem hraje klíčovou roli. Sezona 2017 pro nás Majo byla poslední, protože v dubnu jí bude 11 let. A ve svých 10 letech jsme se zúčastnili v červnu mistrovství světa obedience v Belgii a v září mistrovství republiky Border Collie, kde jsme s Majo obsadili druhé místo a získali titul vicemistr a v říjnu jsme už získali 5. titul mistr České republiky v obedienci v mediných 10 letech. Juniorkou roku v obedience je Michala Míčová a AC Dusy Zipzap. Jsem nadšená, nečekala jsem to úplně, že to přijde. Bylo to pro mě, řekněme, velmi překvapení, protože nacházím se v takové složitý situaci, bohužel můj jeden ze starších psů, můj parťák je velmi vážně nemocný, takže tohle bylo jako fakt milé překvapení, že můj mladší pes se vlastně takhle dobře za ten rok se mnou jako umístil, takže to hodnotím jako super zážitek a jsem fakt nadšená, že se nám takhle zadařilo. V pasení porota určila vítězkou Ivu Jílkovou a Dota. Na území České republiky se s pomocí ovčáckých i pasteveckých psů ovce pásly od nepaměti. Páslo se takzvaným německým stylem, kdy ovčák šel před stádem nebo za stádem a jeden nebo dva psi jistili stádo z boku. Záchranařině byla oceněna Eva Klemšová s Kajrou a Briou.
Záchranářský výcvik není omezený plemenem. Záchranářem se může stát v podstatě každý pes, včetně kříženců. Rozhodně to ale není jednoduché. Pes musí splňovat určité předpoklady, jako je skvělý čich, inteligence, vyrovnanost, temperament, poslušnost, schopnost motivace a pracovitost. Výcvik je primárně veden k vyhledávání živých osob v nejrůznějších prostředích. Ve sportovní kinologii, která zahrnuje stopy, poslušnost a obranu, nejvíce zabodoval u poroty Marek Černý s Orexem. Sportovní kinologie je považována za královský kinologický sport. Pro svoji komplexnost a všestrannost totiž patří mezi nejnáročnější. Zahrnuje tři disciplíny, pachové práce, tedy stopy, poslušnost a obranu. V rámci sportovní kinologie je ale možné se i specializovat, a to buď na výcvik psa obranáře nebo stopaře. Z juniorů byl v této disciplíně oceněn Marek Hittich a Messi. Jednou ze zvláštních kategorií je figurant roku. Figurantská práce je náročná po všech stránkách, a tak figuranti patří v kinologii oprávněně mezi celebrity. Figurantem roku se stal Jaroslav Vyhnal. Jak důležitá je vlastně role vaše? No, poměrně dost. U těch obran tvoříme možná 50% úspěchů. S kterými kinology nejraději spolupracujete? Se zkušenýma, který vědí, co chtějí. Na úplný závěr jsme si nechali disciplínu agility, která patří mezi nejznámější a možná také divácky nejatraktivnější, tedy alespoň pro laickou veřejnost. Agility je překážkový běh odvozený od parkurového skákání, při kterém pes vedený psovodem překonává překážky na trati. Parkour je sestaven z různých typů překážek. Skokové překážky, tunely, kladina, houpačka, slalom, proskokový kruh, skok daleký, šikmá stěna a podobně. Z juniorů nejen v této disciplíně, ale i v rámci celé ankety zvítězila Klára Kokešová a Roxy. Mezi seniory nenašla přemožitele Tereza Králová, loňská mistryně světa v agility v kategorii large, která se také stala absolutní vítězkou celé ankety. Největším úspěchem, který nakonec rozhodl o absolutním vítězovi, bylo zmíněné zlato z mistrovství světa v agility 2017 v kategorii large a druhé místo ze soutěže družstev na European Open. Tereza Králová závodí se svou psí parťačkou Sej. Co dělat pro to, abyste mohla navázat na ten úspěch z loňského roku? Nejdříve je třeba, aby prostě jsme si udrželi obě dvě dobré zdraví, to si myslím, že je vždycky pod číslo jedna. No, zase průběžně prostě trénovat, občas si zazávodit a projít kvalifikacemi a potom už se uvidí, je to jo, hodně o štěstí. Veřejnost svým hlasováním na internetu vybrala ze všech nominovaných ještě nejsympatičtějšího kinologa, kterým se stala Kateřina Malačková, vícemistryně světa v agility 2017 v soutěži jednotlivců i družstev a mistryně České republiky v družstvech. Zvláštní ocenění kinologický počin roku 2017 udělil partner ankety časopis Psí sporty. Za loňský rok tento titul připadl mistrovství světa v agility. Toho se v říjnu 2017 v Liberci účastnilo kolem 500 závodníků se psy z více než 40 zemí z celého světa. Poslední, koho jsme si pozvali k reportážnímu mikrofonu, byl Martin Šámal, marketingový ředitel společnosti Wafo Praha, která celou anketu již několikátým rokem pořádá. No, radost mi udělalo to, že zase všechno proběhlo hladce. Děkuju tímhle moderátorovi, který tu akci už akci takhle krásně zvládnul. Myslím si, že dobrý posun bylo, aby Jakub Štýbr spolu komentoval, protože on z pozice šéfredaktora Psích sportů má velký vhled a ví o tom dění, takže dokáže doplnit ty informace o fakta, která třeba ten moderátor by těžko studoval. Dnes jsme udělali vlastně takovou symbolickou tečku za rokem 2017. Co přinese rok 2018? No, co přinese rok 2018 pro kinologa? Nevím, věřím, že budeme pokračovat, že budeme partnery a budeme posouvat tuto anketu někam dál. Naše aktivity spočívají v tom, že máme určitý tým ambasadorů z řad kinologů, takže tam minimálně budeme zachovávat ten stejný tým. Jsem rád, že někteří z nich se dneska obsadili pěkná místa. Pokud nebudovali tady, tak budovali třeba na úrovni mistrovství republiky a tak dále. Takže
ta podpora, kterou dáme do kinologie, tak ta kinologie nám ji hrozně vrací a je to super pocit. Tak to byl kinolog roku 2017, který udělal slavnostní tečku za uplynulou sezonou v rámci psích aktivit. Nyní se již můžeme těšit jen na spoustu zajímavých akcí spojených se sportovní kinologií a psími sporty v roce 2018. Naschledanou.